Takže čuste lidi, já vás tady vítám u mého prvního videa z hry už si to pletu. Takže čuste lidi, já vás tady vítám u mého prvního videa ze hry GTA San Andreas. Tak dáme si novou hru. Mám tady sice nachystanou celou A4 s obou stran popsanou cheatama, ale dneska to fakt nepoužiju. Nějak se mi to nechce. Že mi jede zvuk, bo. Blbá ukázka. Tak a máme tady vychrtlého CJ. Že jo? Takže. Já si to musím, já jsem to dlouho nehrál, jsem si musel osvěžit paměť. No. Nie. Já žiju. On mi zožral kolo. Takže jsem zpátky a trošičku jsme si hráli s granátem, ale dobře, říkal jsem, že žádný cheat nepoužiju, ale už ho nemám a stejně jsem se musel zabít, nechtělo byste mít takovou dálku, ale tak trošičku jsme si alespoň postáli tady před naší county GFNFRA klinikou, či co to je, no to je jedno. A tak dneska půjdeme se podívat do našeho domu. Co to? Mně to jde? No to je jedno. A jak v Mafii 2? Les, kurva. Musíme se ujistit, ne? Musíme... Radio Los Santos. Ale já to radši vypnu, bo se mi to pak nechce dělat znovu, že by tam bylo porušování autorských práv. Ne. Radio off. Nie. To je nějaké dobré. A ty do mě narazíš a... Hej, to je svět. Tak uvidíme se, až tam dorazí. Takže jsem zpátky a teda moc daleko jsme nedojeli. Jak tam byla ta benzínová pumpa, tak tam jsme skončili. Nikdy si nehrajte s benzínem. Ale... To je hudba. Ale nedělám si srandu, je to strašné. Ale tak, můžeme si nějaké to rádio pustit. Tak Michael Jackson. To byl flak. Doufám, že autíčko budeme mít dopravené. Big Smoke.
vypadáš, jak kdyby ti někdo chtěl zatknout. PlayStation! To je určitě náš fotřík. Ta fotka, to je úplně podoba. CJ, ty už blázníš? Minutku, takže jsem zpátky. Zavři hubu, Shakes. Tak. Minutku. Něco zařídím. Takže jsem zpátky. Pardon, že to pořád vypínám, zapínám. Ale menší komplikace. Pomaly. Aha. Takže ještě jedno. Pardon, začít, ale mám tu menší problémy. Fuck you! Takže jsem zpět. Auto se si měnil asi 10krát, protože já neumím řídit. Tak. Máme tady tu samou misi, ale doufám, že tentokrát ji zvládneme. Ale jsem si jistý, že v příštím díle to uděláme asi rozhodně milionkrát víc. Takže tento kousek přeskočím. Nejdříve ale se musíme... Tati, ne! Brm, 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 brm. Aha, já nejsem auto. Pomalý, pomalý, rychlý, pomalý. Pomalý. Kam si... Máme tady super ukázku. Jo, motherfucker. Parkour. Dobře, to by bylo pro dnešní díl vše a loučím se a auto. A v příštím díle to doufám uděláme víc. Tuto misi fakt off-screenu nedodělám, na to se fakt podíváme v příštím díle, ale opravdu, že to uděláme. A tak, čaute.